Dobrý den, já jsem Filip Hráček z Google a dneska tady budu mluvit o Dartu, což je moje takový oblíbený téma už delší dobu, s tím, že novinka v Dartovém světě je to, že minulý týden byl uvedena verze 1.0. A to znamená, že ten jazyk už je nějakým způsobem jakoby hotový, už se nevyvíjí tak strašně rychle, jako ještě před chvilkou. Takže pojďme se na něho podívat, na co to je, proč to existuje a tak dál. Možná by se slušelo říct nejdřív, kdo má Dart na svědomí. Jsou to tady tihle dva páni, kteří to tady vidíte právě minulý týden, kdy ten Dart uváděli na svět, jako v té verzi 1.0. Je to Lars Bak a Kasper Lund. Oba dva jsou to docela veteráni, co se týče virtuálních mašin a programovacích jazyků. Lars Bak je za programovacím jazykem Smalltalk a potom jeho implementací StrongTalk. Je to člověk, který vyvinul spoustu virtuálních mašin. Předtím to byl právě ten StrongTalk, potom Java Hotspot, který v podstatě jakoby udělal Javu v to, co dneska je, to, že je používaná v podstatě jako jedna z nejvíc používaných jazyků, který existuje. Potom se vrhl na JavaScript, má na svědomí JavaScript V8, který znáte jako virtuální mašinu, která funguje v Chromu a na které běží Node.js a na které prostě běží spousta dalších. Dneska už nejenom browserů. No a Kasper Lund je trošku mladší, takže toho tolik nestihl, ale má na svědomí právě taky spoustu součástek v tom V8. Především Crankshaft, což je prostě součást, která teďka nevím před kolika lety měla na svědomí to, že ten V8 zase poskočil, co se týče performance o několik řádů výš. Takže nejsou to úplní začátečníci. Kromě těch dvou tam je ještě další taková známá osobnost, a to je Gilad Bracha, který má velkou zásluhu za to, jak vypadá třeba Java, ale ještě v těch dobách, kdy byla cool. A potom má na svědomí právě ten Smalltalk, takže poměrně jako jazyk, o kterým mají lidi dobré mínění, řekněme, ať to zkrátím. Takže tohle jsou lidi, kteří v dnešní době pracují na Dartu. A proč teda vlastně se na něčem, jako je Dart, dělá? Tak Dart má být něco tak, jak by měl fungovat, nebo jak by asi tak vypadal JavaScript, kdyby byl dělaný v dnešní době. Jak by vypadal programovací jazyk pro web, pro frontend, kdyby ho dělali lidi pro dnešní web. Jo? Musíme si uvědomit, že JavaScript vznikal v roce 1995 a tehdy web vypadal nějak takhle. A podle toho také vypadal trošku ten JavaScript. Jako tím se nechci posmívat JavaScriptu, jenom prostě takhle, tohle je trošku jiný case tady, nebo je to trošku jiná věc, na kterou prostě použijete jiný jazyk, než když chcete dělat moderní webovou aplikaci. Stejně tak JavaScript byl kdysi, teda v tom roce 95, dělaný jako konkurent Visual Basicu, že jo. Takže byl spíš dělaný pro programátory, který dělali spíš jako skriptovací záležitosti, menší záležitosti, rozhodně to nebyl jazyk, který by byl dělaný na gigantické webové aplikace, na který je dneska používaný. Což je samozřejmě je něco neuvěřitelného, že ten jazyk byl udělaný už tehdy natolik flexibilně a natolik modulárně, že dneska ho na tady tyhle věci používáme, že jo? Sice ho nepoužíváme málo kdy, vidíte nějakou webovou aplikaci, jako vidíte vpravo, kdyby někdo používal JavaScript v té nejčistší podobě k tomu, aby ho fakt takhle, aby z toho udělal takovou aplikaci. Většinou používáte nějaký transpilátory, nějaký jiný jazyky a pak se k takovéhle aplikaci dostanete, ale nicméně jde to. A JavaScript je v tomhle jako úžasný, že je takhle modulární, že se takhle dá krásně jakoby z něho něco udělat. Nicméně dneska asi, kdybychom dělali JavaScript, tak by vypadal trošku jinak. A pro ty aplikace, které dneska vznikají, tak by asi vypadal trochu jinak. No. Takže, co je teda JavaScript, nebo teda, pardon, Dart? Je to jednak
nějaký jazyk nový, který má teda stavět na JavaScriptu, ale být trochu jiný, mít nějaký featurey navíc a nestavět teda jenom na JavaScriptu, ale na spoustě dalších jazyků, který známe a měl by být okamžitě, jakože když se na něho podíváte, tak tomu rozumíte. Tady tenhle kus kódu se ještě projedeme, takže musíte zatím chápat. Ale není to jenom ten jazyk, je to i soubor standardních knihoven, což je zase samozřejmě strašně důležitý, protože ten soubor standardních knihoven znamená, že máte nějaký level, nad kterým můžete programovat a který nějakým způsobem už funguje a dělají ho vývojáři, kteří jsou za to placení, profesionální lidi, takže ty knihovny nějakým způsobem vypadají. Pak je to i soubor nástrojů, mezi nimi je Dart Editor. Dart Editor je IDE, ve kterém můžete dělat věci, jako je krokování, můžete nahlížet na stav jednotlivých, prostě na stav paměti a tak dál. A prostě funguje jako klasické IDEčko, jak ho známe z jiných programovacích jazyků. Pak je tam ta samotná virtuální mašina, Dart VM, kterou můžete spouštět samozřejmě na příkazové řádce, ale může tím pádem běžet i na serveru a zároveň může běžet i v nějakém prohlížeči. K tomu se taky ještě vrátíme. Není to ale jenom tady tyhle tři nebo čtyři věci, je tam i v Dartu se tomu říká pub, je to balíčkovací systém, který vám řeší takové ty věci, jako je závislosti, instalování nějakých packageů a tak dál. No a pak je tam Dart2.js, což je kompilátor z Dartu do JavaScriptu. A to je v tuto chvíli asi ta nejdůležitější součást Dartu, nebo ta, která je asi nejzajímavější pro normální, reálné využití v praxi, protože to umožňuje, že vy máte Dartovou aplikaci, která je od začátku do konce v Dartu a projedete ji tímhle Dart2.js, který je většinou součástí nějakého vašeho build systému a ta aplikace už dneska funguje bez nutnosti nějakého Dart VM v jakýmkoliv moderním prohlížeči. To znamená v podstatě jakýmkoliv prohlížeči, kromě Internet Explorer 8 a míň. A protože ty ostatní většinou jsou jako trošku jiné. Tak, tím nechci říct, no prostě, to je jedno. Tak, Dart2.js samozřejmě je strašně důležitý, aby, když teda lidi programují v tom Dartu, tak aby ten výsledný JavaScript, který je zkompilovaný z toho Dartu, tak aby byl jednak rychlý a aby prostě nezabíral třeba hodně paměti, jak to bylo na začátku a tak dál. Takže Dart2.js byla jedna z věcí, na který se v posledním zhruba roce ten tým jako velice, velice soustředil. A tyhle tři grafy, které možná úplně nevidíte, tak jsou výsledkem. Ti, co z vás to nevidí, tak se můžete podívat na dartlang.org/performance. V podstatě jsou to tři benchmarky, velmi známý benchmarky, je to Delta Blue, Richards a Tracer. To jsou benchmarky, na kterých byly právě optimalizovaný V8 a byl na tom optimalizovaný hotspot a všechny tady tyhle VMka, o kterým jsem mluvil před chvilkou, takže to jsou takový tři jakoby stálice benchmarkování. A tady vidíte tři liney. Jedna, ta hnědá, to je ručně optimalizovaný JavaScript, jak běží na V8, jak je rychlý. Čím výš, tím líp. A pak máte většinou na druhém místě nad jako rychlejší dokonce než JavaScript ručně optimalizovaný je JavaScript, který běží z Dartu, což je novinka, je samozřejmě ještě donedávna, ten JavaScript, který jel z Dartu, tak byl pomalejší než JavaScript, který jste ručně optimalizovali, ale k tomu se vrátím později, proč to tak je, ale prostě dneska už je rychlejší. No a pak samozřejmě o hodně výš je Dart, jako na tom VMku, na kterým běží. Jak je to možné, že ten Dart už z začátku takhle rychlý, protože prostě ten programovací jazyk je udělaný tak, aby byl, kromě toho, že dává trošku větší, řekněme, smysl, nebo je strukturovanější, tak zároveň je lépe optimalizovatelný. Než ten JavaScript. JavaScript toho umožňuje až tak moc, že vlastně ten optimalizátor nemá moc co optimalizovat, respektive nemá bezpečí v tom, co se dá optimalizovat a co ne. Ale jak vidíte, tak i to V8, to je ta hnědá čára, tak se stále trošku zlepšuje.
ale už to třeba nebude o 20% nikdy, ale bude to opět o 10% lepší a lepší. Ale co ten Dart chce udělat, je prostě přeskočit to a podívat se na to, jak by to mohlo vypadat, kdyby ten jazyk byl někde jinde. No a takže Dart je v tomhle případě dvakrát rychlejší, v jiných případech je třeba o polovinu rychlejší než JavaScript jako takový, ale i ten kompilovaný Dart, teda kompilovaný JavaScript z Dartu, tak je rychlejší, a to právě proto, že ten kompilátor do toho JavaScriptu si může dovolit udělat takový optimalizace, který by si normální člověk nedovolil nikdy, protože prostě jsou příliš crazy na to, aby je někdo jako udržel v hlavě. Takže samozřejmě čistě teoreticky byste mohli ten JavaScript z Dartu napsat ručně, ale pravděpodobně byste to nikdy neudělali. Tak. No a takže tohle znamená, že i když dneska budete používat Dart jako programovací jazyk, tak a z něho si zkompilujete JavaScript, tak ta webová aplikace výsledná by měla být stejně rychlá nebo rychlejší, než kdybyste to dělali v celém JavaScriptu. Co je cílem, ale jak vidíte tady, tak ten Dart je pořád prostě ještě o řád další rychlejší, tak co je cílem, je, aby Dart VM bylo v prohlížeči, což se plánuje, pokud doufejme, co nejdřív příští rok, aby v Chromu byl normálně Dart jako další VM vedle V8, vedle JavaScriptu. Což znamená, že vy jako člověk, který uděláte aplikaci v Dartu, tak ta aplikace bude samozřejmě fungovat v každém jiném moderním prohlížeči, ale když náhodou ten prohlížeč, jako třeba Chrome, bude mít v sobě Dart VM, tak ta vaše aplikace poběží ještě jako o řád rychleji. A nejenom to, ale bude i startovat jako o několik řádů rychleji, protože Dart má něco, čemu se říká snapshotting, ale do toho se úplně nebudu pouštět, ale prostě máte jakožto výrobce, pokud byste byli výrobce prohlížeče, tak máte hodně důvodů, proč to Dart VM do toho dát. Jo? Dart je celkově open source, takže se doufá, že jiné prohlížeče si řeknou, aha, tak my můžeme mít některé stránky, nám můžou běžet o 20 až 100% rychleji, než běží teď. A díky tomu, že tady implementujeme něco, co je zdarma k dispozici, tak pojďme do toho. To je tak aspoň pravý teorie. Tak, tohle je Dart, jak jsem říkal, i teprve před týdnem se dostal do 1.0. Tohle je jedna z aplikací, které už dneska na tom fungují normálně v reálném světě. Jmenuje se Blossom, možná některý z vás ji znáte, protože ještě donedávna byla v JavaScriptu dělaná a už nějakou dobu funguje. Nicméně ten tým za tím Blossomem se ji prostě tu aplikaci předělal do Dartu a dneska už tam normálně funguje. A s tím, že ještě fakt do toho před týdnem času, tak Dart se pohyboval velice rychle a velice se měnil, takže to je něco, co není úplně samozřejmé, že uděláte jakoby aplikaci na něčem, co je takhle pohyblivý. Další aplikaci, kterou vám nemůžu ukázat, tak je přímo z Google, je interní, je to opravdu mission critical aplikace, kterou používá asi 20 000 zaměstnanců v Google každý den, pracovní, a jmenuje se Green Tea, nebo Green Leaf, a je to vlastně náhrada nějaké aplikace, která fungovala, která se mnoho let vyvíjela v Google Web Toolkitu, to znamená v Javě, a která už pomalu jakoby narážela na různý mantinely a začala být celkem nepoměrně složitá v tom kódu a začalo spíš takový to honění bugů, než nějaký vyvíjení. No a tým 12 lidí v Google se rozhodl, že prostě udělá tu aplikaci znovu. Udělali právě v Dartu a v Angularu na Dartu za 6 měsíců a jsou dneska na prostě feature parity s tou aplikací, která už funguje, s tím, že ta aplikace funguje mnohem líp, rychleji,
i na mobilech a tak dále, tak dále. Takže jako poměrně slušná věc. A v tom s tím, že samozřejmě za těch 6 měsíců zase je potřeba zdůraznit, že za těch 6 měsíců se ten dár tak rychle vyvíjel, že vlastně oni zase museli dohánět a spoustu toho kódu museli stejně přepisovat, protože se dár změnil. Takže to je Greenleaf. Strašně rád bych vám to ukázal, ale nemůžu. Dart, protože je to trošku strukturovanější jazyk a trošku jakoby má lépe ohraničeno to, co může a co se nemůže dělat než JavaScript, tak se na něm docela dobře dělají tooly. Takže tohle je třeba, když máte Flash Pro, tak se z něho můžete automaticky ty svý animace nebo hry můžete exportovat do Dartu dneska. A Web Store třeba od IntelliJ už má plnou, nebo ne plnou, ale velmi skoro plnou podporu Dartu a buildů, dependencies a tak dále, a tak dále. Tak, já jsem slíbil, že teda se podíváme na tu jednotlovou jakoby aplikaci Dartovou šíleně jednoduchou, jenom abyste si dokázali představit, co ten vlastně Dart jako jazyk je. Takže, Dart podporuje normálně jako nativně importy, takže tady importujeme nějakou standardní knihovnu Dart.html, která nám umožňuje fungovat v domu a manipulovat s domem a dělat další věci. Potom každý Dartový program nebo každá Dartová aplikace má jednu, právě jednu funkci main, ve které prostě začíná exekuce toho programu. Což je docela dobrý, protože třeba u toho JavaScriptu občas to není úplně jasný se všima tím ASCII artem, co jakoby vás Dart nutí dělat a vy vlastně musíte zjistit, která z těch funkcí je jako první přijde a která přijde až druhá a tak dále. Tak v Dartu je to docela jednoduchý, máte prostě main. Tenhle řádek je zajímavý ze dvou důvodů. Jednak i si všimněte, že je to naprosto jakoby standardní klasický for loop, začátek klasického standardního for loopu, ale takže v tomhle by to mělo být velmi čitelné pro kohokoliv, kdo kdy dělal cokoliv s jakýmkoliv v podstatě programovacím jazykem, aspoň trošku. Ale na druhou stranu, třeba vedle JavaScriptu, je to semanticky rozdílný, syntakticky je to to samý, ale semanticky je to rozdílný, protože, a to nevědí ani někteří JavaScriptoví programátoři, JavaScript dělá takzvaný hoisting. Kdo z vás ví, že to dělá JavaScript? Jo. To znamená, že ta proměna i se, tady v tomhle případě to je jedno, jo, ale v jiných případech to nemusí být jedno, ta proměna i když je jakoby inicializovaná tady, tak ona už existuje před tím forem, že ten JavaScript z nějakého důvodu vezme a hodí ho jakoby do toho skoupu nad tím a hodí úplně na začátek toho skoupu. Takže vy, ta, přestože ji dáváte sem, tak ona ta proměna je ještě před tím. Což je, takže vy správně byste podle aspoň Johna Crockforda byste měli tu proměnou i, aby to bylo jasný, tak byste ji měli dávat ještě úplně na začátek toho skoupu, ve kterým máte ten for loop. Tohle v Dartu naštěstí nefunguje, takže tohle je v pohodě. A jdeme do toho loopu, nejdřív uděláme tlačítko, button element, potom to tlačítko pojmenujeme, nebo dáme mu nějaký text. Tady si všimněte té interpolace, to znamená, vy nemusíte sčítat dva stringy, ale můžete prostě dát do toho proměnou, která se vám automaticky převede na string a automaticky jakoby vytiskne, takže tam budete mít buton 0 až buton 9. A potom Dart.html, každý ten element v tom Dart.html má nějaký streamový fieldy nebo metody. V tomhle případě je to onClick, to je stream, někteří znáte možná zase z jiných programovacích jazyků, co to je stream z architekturu, proč je to dobrý a na co je to užitečný. No a my k tomu streamu, my ho posloucháme a protože je to jednoduchá aplikace, tak si můžeme dovolit tady takovouhle jednoduchou lambdu na jeden řádek. Tady ta šipka znamená, že tohle bude funkce, která má opravdu jenom jeden statement, a ta funkce udělá to, že vám prostě ukáže modální okno a na tom bude napsaný clicked on číslo. A tohle by byl bug v JavaScriptu, protože, což možná taky víte, že JavaScript tady v tohle chvíli neudělá jako closure,
Takže vy byste vždycky, ať byste klikli na jakoukoliv z těch butonů, tak byste viděli clicked on 10. Což asi nechcete v tuhle chvíli, ale to vám, za vás zase dá řešit. To znamená, že closury se tam dělají automaticky, nemusíte dělat nějaký ify a tak. Tak. No a na konci, a to už je konec, tak každý ten buton dodáte do toho dokumentu, jako do toho body, jako children. A máte hotovo. Tohle je konečná finální aplikace, kterou někam dáte a máte hotovo. Co na tom chci ukázat, kromě všech těch malých věcí, na které jsem upozorňoval, tak je to, že přestože ti lidi, kteří Dart dělali, tak jsou docela jako language, lidi, kteří trošku, řekněme, jsou language geeci, nebo tak, že prostě mají strašně rádi programovací jazyky a jeden z nich má na svědomí StrongTalk a další prostě dělal, já nevím, Javu a tak, tak ten programovací jazyk, tak se docela krotili a ten programovací jazyk vypadá tak, jak byste, víceméně není až tak nepodobný JavaScriptu, nebo C-Sharpu, nebo C-čka, prostě pro většinu programátorů je tady tohle velice jednoduše čitelný a velice, velice dobrý. A to je jedna věc, která si myslím, že je jako docela důležitá, aby byl programovací jazyk čitelný, protože samozřejmě, že by tohle se dalo napsat v míní znacích, a to dokonce i v Dartu, by se to dokázalo napsat v míní znacích, ale důležitý je, jak je to čitelný a ne to, jak rychle to napíšete. A to je vlastně jedna věc, která jakoby za tím Dartem stojí a za tím, jak to, jak ten programovací jazyk vypadá. Tak, demo. Takže já jsem se rozhodl, vzhledem k tomu, že jsem zjistil, že cokoliv je, se týká Zambii, tak je dneska cool, jsem se rozhodl, že udělám jako Zambii hru tady před váma přede všema. A začneme jednoduše tady, tohle je nějaký náš základní program, který, jak vidíte, prostě je to main a ten vytiskne Hello World. Tak my si ho spustíme, tenhle program předesílám, jakoby bude fungovat ve webovém prohlížeči, takže teďka, když zmáčknu spustit, tak se otevře webový prohlížeč, ale protože v něm nic nebude, tak se ukáže jenom tady tohle HTML bez ničeho jiného. A na konzoli se, tady v těchto místech, na konzoli se ukáže Hello World, doufejme. Takže, pouštím. Tohle, co vidíte, tak já si to tady jenom takhle... Takže tohle je konzole, vypsalo nám to Hello World a tohle je ta naše webová jakože aplikace. Jo. To, co vidíte, to je Dartium, což je něco jako Chrome, ale v kterým už dneska funguje Dart VM, to znamená, že už prostě dokáže spustit Dartový aplikace. A v tomhle vy, když vyvíjíte jakoukoliv Dartovou aplikaci, tak v tomhle děláte většinu, v tomhle strávíte většinu svého času. Funguje to úplně, jako kdybyste dělali JavaScriptovou aplikaci, můžete si prostě downloadnout stránku a zjišťovat, co funguje, co nefunguje. No a potom, když jste s tím spokojení, a to ještě se k tomu dostaneme, tak si to prostě zkompilujete do JavaScriptu a máte hotovo. Tak, takže tohle je sice super, ale pojďme, tak Dart je class-based, takže uděláme class person, který bude mít jméno a tohle by pro všechny tady mělo být asi celkem pochopitelný, že Filip je nový person a když ho mu zkusíme přiřadit jméno, tak už to tady máme. Bude to Filip. A když mi tady teďka dáme ne Hello World, ale Hello Filip, tak se stane co? Vytiskne to Hello Instance of Person, což jsme chtěli. A teďka bychom ale chtěli možná, aby nám to vytisklo, když dáme takhle to person jakoby do stringu, tak bychom chtěli, aby nám to rovnou vytisklo to jméno. To se dělá třeba takhle. Tohle je prostě funkce, nebo member funkce téhle třídy a říkáme, že ta funkce má jenom, můžeme to samozřejmě napsat i takhle, která vrací to jméno, jo? Takže zase pustím a už je tam Hello Filip. Teďka, Dart, jak jste viděli, zatím jsem vůbec neoperoval s typy, ale Dart má
Ano. A už mám polovinu, super, za sebou. Tak Dart má typy, ale nemusíte je používat, takže má optional typing. Co se stane, když já si třeba místo Philip name Philip dám tady Philip name 42? Tak nám to spadne, protože... ukážu. Protože prostě jsme se snažili tady vytisknout Philip, respektive jsme tady v tu string jsme vraceli 42, přestože jsme měli vracet string, jo. To bychom mohli napravit tím, že bychom tady to dali jako do uvozovek a tím pádem bychom to převedli, ale prostě tohle asi není úplně ideální. My možná bychom chtěli říct, že opravdu název toho Filipa, toho person, tak je string a měl by být vždycky string. Takže to tady uděláme a teď nevím, co se stalo. Jo, takhle, ještě jinak. Protože jsme v jazyce, který je class-based, tak asi chceme spíš udělat toto. Že dáme tady, jo, takže dáme 42, jo. A to asi vy nevidíte, ale tady už mě to píše, že tenhle argument by měl být string, ale je to int. Takže ještě dřív, než se dostanu do nějakých problémů, tak mi to prostě vypíše, že to je problém. Což by mělo být samozřejmě zase normální, ale třeba u JavaScriptu tomu tak úplně není. Tak, takže jsme se to znovu spustili a už to máme i nějak jako typově ošetřený, takže tam nebudou problémy. No a teďka já jsem říkal, že uděláme hru a ta hra by měla teda fungovat v prohlížeči a takže já tady udělám to, že si jednak importuju knihovnu HTML, teda Dart HTML a potom tady mám knihovnu Details Dart, kde je asi 130 řádků kódu, který nás úplně jako v tuto chvíli nezajímají, ale který nějakým způsobem inicializují jednu další knihovnu, která se jmenuje StageXL. Jde o to, že ve finále vy budete, jakožto, když budete programovat nějaký web aplikace, tak budete používat prostě knihovny. A tak já vám chci ukázat, jak to asi tak vypadá, když používáte nějakou knihovnu, kterou třeba neznáte. Jo. Takže jediné, co já vím o té knihovně, že tam je nějaká třída, která se jmenuje game, že já si udělám nový game a podívám se, co mě to řekne a tady mě to řekne, že mě tady chybí nějaké argumenty a když se podívám na to game, tak mě to řekne, že to chce canvas a nějaký entity. Takže potřebuju canvas, jo? Bude to hra, tak potřebuju, aby se ta hra někde chovala, takže udělám canvas, který bude mít nějakou šířku, to je 1800 a výšku. A pak si ho tady najdu. Tohle možná znáte z jQuery, takovýhle, že prostě si to najdu podle jakoby CSS selektorů. No a dám sem canvas a zatím tam nemám žádný entity, tak nechám tu hru prázdnou, jo. Tak co se stane? Máme tady, já už to hodím sem, takhle. Máme tady nějaký canvas, na kterým se zatím nic neděje. Dobrý. Tak, takže bychom tam možná chtěli dát nějakou jakoby entitu, se kterou budeme hrát, jo. Tak to uděláme z tady toho person. Tak person extenduje entitu, což je zase nějaká třída, která je definovaná a Dart nám hezky říká, že person musí mít speed, nebo entita musí mít speed, takže tady uděláme speed rovná se 1. A pak nám tady řve, že person by měl volat tu nad třídu. Jinak Dart je single inheritance, takže a tady my dáme jenom brain.png.
tím se zatím nezabývejte, nebo vůbec jsem nechtěl se dostávat do implementačních detailů, ale řekněme, že my prostě vytvoříme novou entitu, která si bere jakoby obrázek brain.png, protože když děláme zombie hru, že jo, tak chceme být asi brain, protože to je jako nejzajímavější, a která teda bude nějakým způsobem tady dáme do toho, do té hry. Takže dáme Filip. Jo, protože teďka Filip je entita, že jo, mimo jiné. Hodíme a máme tady náš avatar, to jsme my, ale zatím s tím nemůžeme nic dělat, protože to je jenom entita. Tak to se nám nelíbí, takže využijeme další funkci Dartu a to jsou mixiny. Zase možná někteří z vás znají z jiných programovacích jazyků, co je mixin. Mixin je vlastně třída, která jakoby rozšiřuje funkcionalitu jiné třídy. Je k tomu hezké takové keyword with. Takže class person extends entity with a my tam máme třídu keyboard input, myslím, keyboard input. Tak a tahle třída nám z toho našeho Filipa udělala nejenom entitu, ale entitu, která umí si brát input z klávesnice, takže aha, a jsme strašně pomalí, jo? Ale vidíte to, že se trošku hýbu. Tak já se trošku zrychlím. Tak, super. Jo. Tak, dobrý, tak to je jako celá dobrý. A teďka bychom potřebovali nějakýho zambíka, jo. A já jsem si říkal, zambík dobrý, ale co je takový strašidelnější než zambík? No přece zombie clown. Takže taky extends entity a zase nám to říká, že zombie clown by měl udělat tady toto a na to máme img clown.png, myslím. A ještě by měl mít speed. Takže int speed a dáme mu 1. No, ale protože on zase bude jenom entita, jo? Jo, a ještě bychom mohli tady udělat, že jo? Takže dáme var clown rovná se new zombie clown, ne. A dáme ho někam jinam, než jsme my. Takže x rovná se 600 a clown y rovná se 500 třeba. A přidáme ho sem. Tak, super. No a teďka ale bohužel, jako jednak clown nic nedělá a ještě hůř se nic neděje, když jim projdu, jo, což není úplně, jako, úplně ideální. Tak zkusíme tomu clownovi nejdřív to udělat tak, aby když... Takže game má nějaký stream zase, jak jsem ukazoval na tom kódu předtím, onclick stream, tak existuje to jsem si vytvořil já, tu třídu, ale ta třída má on enter frame, takže každý frame je updateovaný tady tenhle stream, ke kterému můžeme my, kterýho můžeme poslouchat, pardon, a můžeme každý ten frame, my chceme if clown si musím vzpomínat, jo, hit test object, takže když clown se dostane do kontaktu s Filipem, tak game over. Jo? Takže jedeme. Takže já se tady normálně pobíhám a najednou game over. Tak, no a aby jsme to úplně dokončili, já myslím, že ta hra jako je úžasná, tak dáme clownovi, zombie clownovi dáme možnost dáme mu nějaký mozek, jo? 10 minut, no, dobrý. Takže je to entita with zombie brain. A co dělá zombie brain? Zombie brain už nám tady zase hlásí, že potřebuje target. Tak dáme var target. A tady ho nastavíme zároveň. Takže clown target rovná se Filip.
Jo, dobrý, takže a pustíme. A jedem. Ještě jednou. Dobrý, tak, takže vidíte, trojáčková hra evidentně. Jenom abyste mi věřili, že jo, abyste mi věřili, že to funguje i v jiných prohlížečích než tady v tomhle Dartiu, tak dáme run as JavaScript. Teďka nám to zkompiluje JavaScript tady z téhle věci, který není ani minifikovaný, takže bude asi 300 kilobajtů velký, ale s tím, že teda to umí všechno tady tohle co to a já můžu hrát. A protože tohle je Chrome, tak abyste mi ještě věřili, že to funguje i třeba v Firefoxu, tak to pustíme ve Firefoxu. Tak, pojď. Pojď. On se jenom, jo, dobrý. Jo, a funguje ve Firefoxu. Tak, takže jsme naprogramovali hru, to je super. V Explorer nemám tady na Macovi, ale samozřejmě bych velice rád to viděl. Tak, dobře, takže a jedeme, já myslím, že mám asi tak 5 minut, nebo tak něco. Tak, na co teda Dart je dobrý? Takže teďka to může vypadat, že Dart je dobrý, tak akorát na nějaký honění se s zambíkama, ale není to tak úplně pravda. Já jsem v tom, jak jsem popisoval tady tuhle přednášku, tak jsem tam napsal, že se budu snažit zodpovědět na otázku, na co je Dart dobrý a na co naopak není dobrý. Takže já bych to jakoby vynesl na graf. Na X-ose je, na jedné straně máte úplně 100%, prostě tisíce a statisíce řádků legacy kódu v JavaScriptu, na druhé straně máte projekt, který děláte úplně od nuly a nemáte nic. A pak máte osu Y a ta je, dole je nějaký menu efekt nebo nějaká prostě karuzel, který máte něco jako velmi jednoduchého a nahoře máte příští Gmail, prostě nějaká šílená aplikace. Tak pokud jste někde tady, tak absolutně Dart jako nemá smysl pro vás. Bude to větší oprus než cokoliv jiného a nemá tomu smysl. V těch druhých kvadrantech to už začíná pomalu dávat smysl. Jakmile máte něco, co je relativně nový, nebo máte třeba jenom část toho kódu, mimochodem Dart umí interoperovat s JavaScriptem, takže tohle je v pohodě, tak už to dává smysl, ale zase pokud děláte něco velmi jednoduchého, tak možná to udějte spíš v tom JavaScriptu. Pokud to má být nějaký jQuery, prostě plugin, tak to nemá smysl dělat v Dartu. No ale když děláte opravdu něco hodně, hodně advanced, tak určitě bych Dart doporučil a to je jako šipka, že jako se zapodla do toho. To je. Já to spustím ještě jednou, abyste si to užili náležitě. Takže to kvůli tomu jsem dělal samozřejmě včera 2 hodiny. Tak jo, dělal jsem to v máje. Takže Dart, jestli jsou 3 věci, které si můžete z toho, co jsem tady dneska se snažil povídat, odníst, tak Dart má být něco jako JavaScript, kdyby byl JavaScript vymýšlený dneska pro dnešní web a pro dnešní webové aplikace. Je to věc, která má být, která si hodně půjčuje z už existujících jazyků a kde se hodně hraje na to, aby to bylo hlavně čitelný kód a kód natolik strukturovaný, aby na něm mohlo pracovat mnoho a mnoho lidí. No a přichází s mnoha věcmi, jako je standardní knihovna, editor a tak dál a tak dál. A je to věc, která je natolik strukturovaná, že se dá velice lehce optimalizovat a tím pádem by měla být a zdá se, že je i rychlá. Takže já děkuji za pozornost. A máme ještě 5 minut na otázky, už tady se někdo hlásí, ano. Na 3D je dokonce ve standardní knihovně WebGL, ale nevím, jak je to daleko. A vím, že je projekt, jak je 3JS, tak je 3Dart, ale nemá to ještě paritu s 3JS, ale jako dělá se na tom. Díky za otázku. Ty tam byl asi dřív.
Jo, takže já zopakuju otázku, jestli jsou knihovny radši, jestli jsou knihovny jako v Node.js. Jsou, je to právě ten pub, takže když půjdete na pub.dartlang.org, tak tam najdete spoustu knihoven, který právě můžete, to jsem vlastně zapomněl ukázat, který prostě nainstalujete tím, že do nějakého souboru jamlovýho napíšete, že chcete tuhle knihovnu a ono se to automaticky nainstaluje. Takže existuje to, je tam toho míň, ale myslím si, že to je kvalitnější jako kód, než který najdete normálně v tom NPM. Ano. Děkuji. Ahoj. Určitě bude pár let trvat, než se to dostane do všech prohlížečů. Jak vlastně bude fungovat ta koexistence, jakoby, že budu potřebovat, aby ta webová aplikace měla zároveň JavaScript pro ty JavaScriptový a zároveň Dart pro ty, který ho umí? Jo. Neznám úplně implementační detaily, ale myslí se na to, že prostě vy uděláte jednu aplikaci, respektive ono už to tak trochu funguje, jo, ale vy uděláte jednu aplikaci a tam ta bude mít, ta v sobě má jakoby normální JavaScriptový skript, takže každý normální prohlížeč si vezme ten JavaScript, ale bude vedle toho mít i ten Dart a ten Dart většinou řekne jakoby tomu prohlížeči, který rozumí Dartu, tak řekne, každý se na tenhle JavaScript udělej, vezmi si ten Dart. Takže to bude prostě úplně ta samá, ta jedna stránka, jedno HTML, ale bude jakoby importovat obě dvě. Nebo podle toho, co ten prohlížeč umí. Ano? No, jestli je to ve stavu, že by se Google Web Toolkit tím dal nahradit, se ptal Tomáš. Já myslím, že určitě, protože ten projekt, který jsem vám nemohl ukázat, tak byl v Google Web Toolkitu původně a přepsali ho právě do toho Dartu. A funguje líp. Ano? Ano? Jo, já se to budu snažit. Takže jestli má nějakou podporu, jako GVT, jakože mám prostě server GVT a... Jo. No, tak to zatím, o tom zatím nevím, ale jako samozřejmě ten, předpokládám, že ten tvůj server má nějaký API a ty se na to jako napojíš. Ty myslíš, jestli už je nějaká knihovna, která se ti napojí přímo na jako GVTový API? Jo, nevím o tom, ale myslím si, že asi ne. Jo, tak tam je, ano. Jo, jestli se plánuje plugin pro Dart, že z JavaScriptu se konvertuje do Dartu, nemyslím si, ale s tím, že takhle, třeba portuje se mnohem líp z ActionScriptu, nebo z Cčka, nebo z Javy do Dartu, než z JavaScriptu, protože klasy a takové věci jsou prostě v Dartu, ale samozřejmě jako pokud máte, v podstatě by to nemělo být tak těžký, ale asi se toho chce ten tým Dartový trošku vyvarovat, aby lidi prostě jenom to pustili nějakým prostě kompilátorem jako zase do Dartu, jo, ale to asi není to, co chceme, aby lidi prostě jenom předělávali JavaScript do Dartu nějakým automatickým kompilátorem. Ještě vidím vás, ale ještě mám k tomu, jsem k tomu měl nějakou strašně chytrou věc a teď jsem ji zapomněl. Takže možná se k tomu vrátím. Ano, tam. Já jsem teďka neslyšel, pardon. No. Neslyšel jsem první část, ale slyšel jsem Angular Dart, slyšel jsem správně, tak jo, Angular už, jak je Angular.js, tak existuje Angular Dart a právě zase se odkážu k té aplikaci, kterou vám nemůžu ukázat, ta je napsaná v Angular Dartu. Takže Angular Dart existuje a stejně tak existuje Polymer Dart, který je od doba Polymer.js. Tady jsem někde viděl taky, jo, ano? Jestli je podpora v App Engineu Dartu, je to rozhodně věc, na kterou se kouká a myslím si, že se na tom dělá, jestli bude nebo nebude, nevím. Jo,
a obávám se, že už jsme přetekli. Takže ještě jednou děkuji za pozornost.